Tak jsme v ZOD Blata Sedlec, pole tady kousek u Pištína, traktorista pan Klomfar. Tak já poprosím nějaký zhodnocení krátký toho stroje, jak jste spokojený s prací a vůbec celkovým provedením. Tak já jsem spokojený hodně, protože to dělá poměrně, řekl bych, kvalitní práci. Vlastně je to hrubá brázda a potom to zůstává pěkně upravené. Koukám, že pole je poměrně ještě mokrý. Jak to funguje takhle v tom mokru? Tady, co je vidět, tak je to v pohodě. Potom, když je to hodně mokrý, no, tak se to jenom přizvedne a jede se dál. No. Protože vlastně ten traktor to ani neutáhne. Jako. Tam, kde je prostě traktor se začne hrabat. No, tak... kde se začne hrabat, tak to musíme vynechat. Ale na to, že to pole jako takový je poměrně vlhký, tak se to nelepí nějak? Ne. Já bych řekl, že to pracuje úplně jako parádně. V porovnání s nějakýma jinýma strojema, který se tady třeba zkoušeli v minulosti, tamhle jezdíme tady se Swickem. Tak to je úplně rozdíl. Je to rozdíl v tom, že vlastně tady to pole je takový tvrdší a potřebujeme to nadzvednout, tak tadyhle ten Kekerling to nadzvedne jako poměrně spolehlivě. A ten Swick to spíš jenom uplácá, no. Není to takový. Jasně, tohle se pěkně prokypří. Traktor má kolik koní? No, tak to si nemohu dát. Tak to je nějaká 8.2, to bude mít kolem 200 koní. To je to trošku starší model. Přední smyk, jak funguje? Dobře, nemám to úplně jako na kolmo, aby to bylo, aby to, vlastně abych to utáhnul v té hlině, abych to utáhl, tak je to trošku jako pod větším úlem. Radličky, koukám, že tam vlastně první tu sekci máte ty betek radličky, ty z toho tvrdokovu, že jo? Ano. Že ty jsou lepší, že líp drží. Kolik hektarů na to máte uděláno? Ten stroj byl nově osazený teďko na jaře? Ne. Je to vlastně z podzima ještě? Už na podzim tady jezdil. A kolik, já nevím, to neodhadnu. Protože vlastně já s tím jezdím teď jenom na jaře a dneska vlastně první den. Mm-hmm. Jsme ho vytáhli teprve teď dneska. Dneska je nějaký okolí 10. března. Je vidět, že ty kola jsou poměrně volepený. To bude opravdu vlhká, ale už se s tím nechá připravovat. Co se týká rámu, konstrukce stroje jako takového, žádný problémy, nepraská nikdo něco? Zatím nic, až jsem z toho překvapený, že vlastně je to takový, jako se to zdá, jako poměrně slabý, ale řekl bych, že to vydrží dost. Slupice nějaká nepraskla, zatím pero žádný? Ne, nevšiml jsem si. Všechno v pohodě, takže určitě celková spokojenost s mašinou. Já jsem s tím spokojený docela dost. Dobře, tak jo, děkuju.